Poněkud hlučnější dopoledne v Zátoru připomnělo všem místním, že začátek letošní traktoriády je v plném proudu a že by se všichni, kteří se na tuto podívanou těší, měli vydat na prohlídku strojů, spojenou s tématickými soutěžemi a aktivitami, samozřejmě zároveň s možností občerstvit se a prohodit kus řeči se svými známými. Nepáčíte film nebo co?
Tak máme tady již 8. traktoriády v obci Zátor. A jak vidíte, vedle dokázali jsme sem sehnat sponzory od Navosu, New Hollandu, John Deere, Bobcat, jo, takže myslím si, že akce se dnes podaří. Hlavně díky, není to jenom o jednotlivcích, ale máme tady kolektiv lidí, kteří se podílí na této akci, ať už je to farma Loučky, která nám dává k dispozici pole, ať jsou to okolní statkáři, kteří nám dodávají sponzorské dary a umožňují nám, aby se vlastně tady tato celá akce uskutečnila. Takže těm hlavně patří díky. A počasí, no, to je taky hlavně důležité. Jak asi každý předpokládal, v prostorech za sběrným dvorem byla k vidění zemědělská technika opravdu všeho druhu, všeho věku, všech velikostí, barev a v neposlední řadě různé originality. Všichni vlastníci strojů, kteří na pole přijeli, měli možnost, aby svého čtyřnohého miláčka dokonale představili, jak při jízdě, tak v klidovém stavu a třeba v krosu přes vodu. Obzvláště pro děti to byla zajímavá podívaná, která nebývá k vidění tak často. Hlavní organizátor, obec Zátor, měla určitě s uspořádáním a organizací plné ruce práce, mohla však být s průběhem celé akce dokonale spokojena, obzvláště když sluníčko všem přálo a nebylo tak nutné brodit se po kotníky a po pneumatiky v bahně. Ze Zátoru Lenka Gorčicová.